stran ty větší. Pojď tady. Tady pojď. Ocásek. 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 Ale ne na tu stranu. Ocásek. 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 Ticho. Ocásek. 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 Co mi? Ocásek. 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 Daj mi ocásek. Ty máš ocásek. Co děláš? Jak se vyvalila potvora? Ty potvoro, ty smetáku malej, ty smetáku. Máš ocásek. Máš ocásek. Ocásek. Máš ocásek. Uííí. Ocásek. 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 Bobku. No co je? Whatever. Održí okuchy dveří. Mamino, máš ocásku, máš ocásku. Ty máš ocásek, kde máš ocásek? Kde máš ocásek? Chutnu ti ocásek. Chutnu ti ocásek. Chutnu ti ocásek. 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 Proč se nevyvalíš? Vyval se ještě. Vyval si ještě ty prdele. A ocás nahoří je to. Sorry! Wee. Co to děláš, ty přímucho? Co to děláš? Co to děláš, ty přímucho? Co to děláš? Co to děláš? Vyval se? Otázku.